Prosím, abyste přivítali vážené hosty, kteří předají medaile a plakety. Ladies and gentlemen, please welcome our distinguished guests who will be presented the awards. President.
A nyní, dámy a pánové, vám představíme medailisty další kategorie smíšená čtyřhra juniorů. Junior Mixed Doubles Ivo Victor Sumlin, please welcome the players. Once more, thank you very much.